Putin zachrání celý svět a oni budou v prdeli, ty lepší ukrajinci budou v prdeli. Putin nás zachrání, nás tady zachrání. Moc nechybělo, aby jí začali flastenci lynčovat Barbora Mercury. Ježiši Krist, počkej. To začíná už v tom nadpise, ne? Co ty vlaječky tady? Dobrá teda, no. Já. Takže to je, předpokládám, z té nedělní demonstrace na Václaváku. Vidím ze včerejší, nebo dokonce, tak byl svátek, jasně. Svatý Václav, tak se demonstrovalo na Václaváku, chápu. Jenom tak jako během první chviličky slyším, jak na ní řvou provokatér, ale ona se snaží očividně v klidu odejít, jenom první feeling. Policie, policie, všechno, ta tu korupcí hně. Já jsem vám říkal, že možná z těch mých reakcí budete zklamaní, jo? Ale já vám na rovinu řeknu, že nevím, o co tady přesně jde. Vidím buchtu a okolo ní bandu kreténů podle všeho, ale nevím samozřejmě, co tomu teoreticky předcházelo. Ještě jednou. Je vysmátá teda. Provokatér. Co tady děláš? Já jako nemám rád trochu takhle vytržený věci z kontextu, jo? Protože samozřejmě tady hodně asi něco chybí, jo? A nebo ne, nevím. Jo, tak jako co říct, no, tohle je banda debilů. Co rád to říct? Hodně teoreticky asi... Jako jo, tohle je vážně brutálně přehnaná reakce, ale mohla přijít a udělat nějakou mega prasárnu, jo, jako, že fakt jako provokativní hnusnou. Nevypadá to tak vůbec, jo, jenom jako říkám, že to na jednu stranu zase přijít jako mezi lidi, začít jim tam dělat, nevím, něco hnusného, třeba se jim tam vysrala něco takového, jo, jako nevíš, tak pak jako nemůžeš čekat, že dostaneš parfacek zase, jo, ale tady to je prostě vidět, že ty lidi to nemají asi v hlavě v pořádku, všichni ti, kteří tady se na tomhle s tom podílej, no. Není tady demokracie, tady diktatura, fašistická diktatura, proč tady trestáte lidi za to, že jsou za Putina, že jste při Putinovi? Jsou tady lidi naprosto legálně, Putin zachrání celý svět a oni budou v prdeli, ty lepší ukrajinci budou v prdeli. Putin nás zachrání, nás tady zachrání. A jdou do prdele ty skurvení Ukrajinci, my je tady nechcem, jsou tady nevítaný, nevítaný hosti můžou být rádi, že tady je nezbytný. Oni jsou tady na náš ženy skurvení Ukrajinci, my je tady nechcem. Ať nás tady nechají na pokoj, ty smrdí ukrajinský. Proč tady šířej agrese? Co jim Putin udělal? Putin za jejich posraný životy nemůže. Já ne, oni. Tak se podívejte, co oni šířej, ty smrdí. Podívejte na ten nápis zasranej. Otoč kameru, otoč kameru. Co je tam za nápis? Nejspíš něco jako... Jsou to kurvy ukrajinský a táhnou od Putin. Jo. A oni se dopouští taky urážku, hlavy slávy, urážku, vaša slávy. Jenom, neříkám, že by to bylo adekvátní, ale hypoteticky představte si, že tohle je ta buchta, kterou tam pak ten dav chce linčovat, jo. Neříkám, že by to chování bylo adekvátní přímo, ale dá se to možná pochopit, že... No fakt, dokud si to představte, jo, že tohle, co je v tom videu předešlým. Není tady demokracie, tady diktatura, fašistická diktatura. Proč tady trestáte lidi za to, že... Takže tady je diktatura, ale u Putina je to v pohodě. Putin zachrání celý svět.
To je na alert, ovšem, tahle hláška. Ale úplně v pohodě, je to docela dobrá reference, kdyby tam hledala místo u nich. Takže jsem to vážně bez toho sladkého nevydržel moc dlouho. Tady to šlo přímo na solar. To už bylo dobrý, no, tohle. Ale asi se k tomu nedá nic podříct. Jak říkáš tu, co to je za psychopatku, co jim Putin udělal. Můj prezident je Putin, no jo, no. Blbý. To je fakt. No to je. Začínáme mít trochu strach. Barbora Mercury, koukám, že výživná. Pro veselější pondělí tady mám pro fanoušky počtáře další zapeklitou matematickou úlohu, kterou baravurně vyřešil. Začínám se bát. Mluvil, díval jsem se včera, ten Radek Koten z SPDčka právě pokládal Fialovi otázku, že jak tady funguje obchodování s tady to těma věcma, jako ne, s elektřinou, když oni nakupují elektřinu za 21 haléřů kilowatt, ale nám, Čechům, nám lidem, ho prodávají za 10 korun. To je obchod. A jelikož stát nebo vláda, ať si to nespletu, tak má na tom vlastně má podíl 70%. Takže když si to člověk vydělí 20 děleno, 7, to jsou vlastně 2/3, to máš 7, 14 korun, oni si zaplatí, no 14 haléřů, oni si zaplatí 14 haléřů, ale vyinkasují 7 korun, což znamená 50násobek. Počkej, prostě, týpku. Moment. Já jsem se ztratil. Nemůžu říct, že bych ho pochopil. Ne, že by to asi šlo, ale třeba aspoň trochu jeho myšlenkový pochody, kudy to mělo vůbec směřovat. Takhle to bylo myšleno, on nám zamotal hlavy, ale výsledek 50násobek na tom bere. Česká vláda mimochodem, že jo? Chcete to ještě jednou nebo radši ne, aby se nám neudělal na mozku uzel? Ty jo. No tak vláda dobře, no. Budeme mít bohatý stát? Hergot. Money, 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 it's a rich man's world.